Praha 1 má za sebou první sousedské setkání v novém roce a tentokrát se konalo na ledě. Kluziště před Stavovským divadlem zažilo den věnovaný curlingu. První městská část tak využila existence malého stadionu nedaleko Václavského náměstí, který si zamilovali občané napříč všemi generacemi. Za tu krátkou dobu, kterou tady ten stadion, to kluziště tady funguje, tak si získalo značnou oblibu. Praha 1 našla finance na první sousedské setkání i přesto, že rozpočet na rok 2011 zatím neprošel zastupitelstvem. Vzhledem k tomu, že ty sousedské setkání měly v minulém roce veliký ohlas nejen u občanů Prahy 1, u našich dětí, u naší mládeže, u našich seniorů, tak jsme si řekli, že v těch sousedských setkání budeme pokračovat i v letošním roce. A šlo o dobrou volbu. Během víkendového odpoledne navštívilo ledovou plochu několik desítek dětí i jejich rodičů a curling je očividně bavil. Jak se ti házelo? No dobře, já jsem to nikdy neskoušel, takže dobrý. Co na tom je nejtěžší? No asi ten hod, byl jsem nejlepší. Já bych si dovolil vyslovit jedno neskromné přání, aby za řekněme pár let nějaký olympijský vítěz prohlásil. S curlingem jsem se seznámil na území městské části Prahy 1, kde jsem bydlel a kterou mám stále rád. Tady jsem už hovořil s jedním malým chlapcem, takže říkal, až přijde maminka, takže se domluvíme. Máme tu s sebou i letáky reklamní, takže je možnost jim je dát a uvidíme, jestli nějaký talent vyroste a bude příští olympionik. A právě podobných setkání využívá curlingový svaz. Zkušební hody se totiž často malým dětem i jejich rodičům zalíbí a tento sport se může rozrůst o nové talenty. Pro děti máme dětské školičky curlingu, to jsou ty nejmenší děti 8-9 let. Pro ty juniorské už máme sportovní centrum mládeže a pro ty starší pak je ideální připojit se do nějakého týmu, třeba přes webové stránky si najít nějakou adresu týmu a oslovit a případně se zapojit. Sousedská setkání budou pokračovat i během další části zimy. To nejbližší by mělo proběhnout na ledě na Františku a pak přijde tradiční malostranský masopust.